Hele, ty máš malou stekačku. Jo, nemám, začal. Máme ji. Jo, to si nevím, ve oknavě. To bychom potřebovali ještě na zítra. Tady jak jeden čerstvější. Jo, tak to si vysvětlilo postekat, tady ho někomu nezapad aport. Jo? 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 To je traktor. Není problém. Odpoledne průdělám, to pak připadá. Hele, co ti stalo? To. Ty nestalo nic? Jsme boky. Jo. Myslím, že to má škapsne. Ještě obrany. Ale ty kouši, to má 2 zástěny, no. Já vím. Teďka půjde na stopy, tak to dělá také super obrany. Tři. My jsme se teďka bavili, na stopy, aby to nebylo přetažené. Jste na sem mluvil? Takže takhle lítáš na motorce, jo? No. Teď. Už jak vypadá Shrek? Shrek? No, co motorka? 15 stovka. Ne. To je bublifuk, jak jich tomu říkají.